všechno tak, jo? A můžeme, jo? Nebo je lepší spíš přestažný, vole? Co přestažný? Přestažný. Chceš na nevycuknout? No. To neuvolí ten navíjáč, vole. Nemůžeme urovat, vole, to má jen na půl tuny, vole, tři tuny. Vycukni, ajo, no? Pojď trochu dopředu a vycuknem to. Uvidíš, nedělá, to je úplně sedí na báfu, ne?